Takže čau lidi, v tomhle videu bych chtěl říct, že bych chtěl dělat takovou sérii, kde budu hrát Minecraft. Chtěl bych s toho udělat prostě sérii. V tomhle díle bych chtěl získat full iron, nějaký jídlo a ostatní věci, co potřebujeme. Že narovnal bych se vydal tím směrem, když tam nevidím nějakou ovci. A mohli bychom najít nějakou vlnu na postel, na těžiče a ostatní. Jsme tady u té ovce, tak rovnou zabijeme, abychom měli jídlo, vlnu, všechno. Máme tady nějaké to jídlo a vlnu. Zatím jenom jednu, ale budeme zkusit najít ale toho víc těch ovcí. Vydáme se nějakam takým směrem nahoru. Tady to vypadá zajímavé, tady je nějaká kejvka. Tady je jenom nějaký kráter obrovský, ale tam hnedka nahoře třeba, tak si pro něj zajdem a natěžíme si nějaký kámen. Uděláme si rovnou nějaký základní nástroj, aby jsme mohli mít pro nějaký ty irony, uhlí a všechno. Tady by to mohlo vypadat, že bychom mohli jít pro ty irony. Takže natěžíme dřevo a asi půjdeme. A tam rovnou vesnice, mega dobrý. Teďka bych se asi zabydlal tady u té vesnice a uvidíme. Takže vytěžíme ten strom a pak si jdeme asi podívat do té vesnice. Tak, teďka vytěžíme tady ten poslední kus a vydáme se do té vesnice. Poslední ještě oddělíme těch 3 minut. Vytěžíme to. A teď se jdeme vydat do té vesnice. Je to výborný spát, protože tam hnedka tady máme takový cave, tam ve vesnici. Je to zajímavé. Co dobré, tam na nějakou planinu, vidím nějaký ovce tam, jako ovce tam vidím. Dobrý. Tam za několik ovcí, to je výborný. Máme aerogolem a všechno. Vypadá to, že to je jako hodně malinká vesnice, ale je to vesnice. Možná se zabydlím tam nahoře v tom černý biomu a vidím. Chleba nějaký, ten se bude hodit, že máme rovnou jídlo teďko. Viděl jsem tam nějaký hejbej, takže zajdem a když se rovnou vednu postel. Tady se podíváme na ten nic není, jak jsem tady zavřel. Já se podívat ještě tam nahoru, jestli tam není třeba pokračování ty vesnice nebo něco. Ne, je to jenom také malinký. No ještě tam dolů to také pokračuje trošku. A to je všechno. Taková malinká vesnice, ale hejbejlu je tady hodně. Je dobrý. Tady si uděláme nějaký ty logy, dáme si crafting, děláme si ty základní nástroje. Nějaký styky, uděláme si tady krumpáč. Motičku si uděláme a rovnou krumpáč, aby jsme vytěžili lehčej z ty hejbejly tím. Proto jsem si vykraftil tu motiku. Vytěžíme tady ty hejbejly, tak bych se vydal asi do té cavey. Těžíme tam nějaký kameny, všechno. A pak ještě bych chtěl se třeba zabydlet, uvidíme. Se piče. Nic neví. Oham. Ale dobrý, nevadilo mi to nikdy. Tak v pohodě, tak vezeme to hnedka tady na začátku. No to prozatím si stačíte hejbej, kdybych nebyl bylo nakládáno nějaký pěkný, bylo taky dobrý, ale když se také rozkrachtíme, uděláme si chleba. Máme si tak chleba, to je parádní, ještě něco, teďka 23. Pecka.
Tak teď bych se asi vydal do té krývky. Tak jsme se ochránili, ale tady fakt jakože hodně mobů. Jsem úplně nečekal. Jo, teď to proti sobě parádní. Jsme chtěli. Že půjdeme teď kolem na creeper. Necháme vybuchnout. Tam po mě střílí ten skeleton blbej. Trochu to tady osvítíme, ať se nám tolik tady nespoňujou. A vypadá to, že by to mohla být jako fakt hodně dobrá kejvka, že jde i hodně dolů. Jde i na Deep Slate. Tady nějaký... Tak to bylo hodně kousek. Tak to jsem nečekal na Cezara. To bylo zajímavé. Jsem nečekal teda fakt. To mě také přijde ze zhora. Jsou nějaký irony, ale jich to nemá. Můžeme být nějaký další. Teďkom se najímá, aby jsme se ještě vyhýlovali, protože mám úplně moc hápek. Spíš pak bude zajímat, jak se dostanu tady odsaď, ale to je problém budoucího nám. A teďkom zkusím takhle schodit, tak. Jakém před to a tady tohle taky schodím. Tak, toho jsme schodili. A krásně zemřela. A nevidím nějakých pár ironů, ale vypadá to bídně. Možná se svezu tamhle vodou, nebo prostě půjdu dolů. Si spíš prostě půjdu dolů, jako to obejdu trošku. Dostanu se tak kolem k té zdi a půjdu prostě dolů. Teď už to asi můžeme taky vzít dolů rovnou. Tak asi spadnu skeleton, tak ho necháme skeletonovat dole. A tady je. Skeleton je takém blbě dole. Se tady mezi tím vyhýlu, protože mám málo HP, hodně málo. Tamhle to vypadá na Asian City. Spadni, tak. Takže to nejdřív se třeba fakt vyhýlu. Takže jinak špatné. Si to taky rozsvítíme, ať vidíme pořádně. A hlavně, ať se nám tady nespounou, co nám bylo. Tady bylo dobrý osvítit tady. No, to je zatím v pohodě. Tady natěžíme nějaký ironé. Viděl jsem, jak dlouho jsem šel. Tady už žádný nevidím. O 25 to mám asi už na full iron. Takže si teďka půjdu nahoru a půjdu zpátky k té vesnici. Takže jsme ve vesnici, tak teď jenom tady si uděláme mapet, vypečeme irony, bude to. Pečem si tady irony nějaký a pak bych... Takže se zpátky mám full iron, štíty i všechny nástroje. A v dalším videu bych se chtěl někde tady zabydlet a udělat si dům. Tak díky za sledování, dám to lajky, odběry a čau.